nejlepší zůstanou. Ty vole, ta chrápe víc přes žebřík. Tam ta velká Feru. Dominiku. Mamka se třeba bude stydět, počkej. Ty. Já fakt nevím, z jakého důvodu budíte lidi, vy dva, jako. Já to nechápu, jako tady to. Nechci. Mirku, ty jsi taky Nancy z hůru? Co? Jsem, no. To je úplně vrchol tady to všeho. Lindo, já bych tě tak nejradši vylískala, že to se... Ty vole, to se není pravda. Ona zase udělala tak... Co? Co udělala? No nevím. Tak nevím. To nevím, co? Tak co udělala, když jsi udělal celou ložnici? To se nehodí, to je katastrofa. Tak co udělala? Udělá. Nehodí jako vůbec. Ona pízda malá, seš nevychovaná. Sviňový hlas. Já ti přeju nejhorší v tom vším. Ať se ti stane to nejhorší na světě, ti říkám. Tak jo. Uklidněj se, tak člověk spí tvrdým spánkem a ona tam začne, vole, budit celou ložnici, jako to, co ona si myslí. Tak tam vleď a zařuju, mě to je jedno. To není normální tady toto. To není normální. Vyjeď z té ložnice, jestli se chceš bavit, tak vypadni z té ložnice, ti říkám. Jo, ty spíš? No tak to doufám, že budeš spát. To strašně řve furt. No vlej a poliju vodou třeba. Co? Poleju vodou. Ale já se s nima nebudu špínit. Tak se s něho nešpíň. To určitý druh upoutání pozornosti. Malý. To není normální, aby člověka nenechali jako vyspat. To není realita, že ti někdo nenechá vyspat. Přece toto. Normálně tady ten ledový čaj a nalej to na hlavu a bude klid. Ale já se s ním nebudu špinit, Davide, to dělají malé děcka, že já po ní budu něco lít, prosím. Když na tě otravuje, tak si tě nějak oplať. To by to ještě pivo, ale vrází. Stará jsem o sebe laskavě. Marci? Co, ježišmarja? Když tady může řvat takovej zmalý, tak to můžu řvat aj já. Už vás mám, vole, tak akorát plné. Neumíte chrápat večer, tak nebudete chrápat nikdo. Když nemůžu spát já, tak nebudete chrápat nikdo. Když vám to nevadí o takového zmetka malého, tak to nebude chrápat nikdo. Juli, ty spíš? Ty spíš, Juli? Zbudila tě ona? Nezbudila tě, tak to máš prima. Nevím, si ty spíš? Ivana spí? A proč jste potichu jako? A tak já jsem někdo neslyšel. Proč jste potichu? Vy jste ho neslyšeli? Já jsem ho fakt neslyšela. Chci říct, že jsem tě zbudila já. Fakt, Ruži, až Jo, tak jsem... dobře, tak to se ti omlouvám. To se ti omlouvám. A ty jsi takový zaplanej křivák křiváckej. Já jsem opravdu o tebe měla jiné mínění, Dominiku. Opravdu jsem o tebe měla jiné mínění. A já ti garantuju, že pokud já se tu vrátím, tak tě odsaď normálně dostanu. Rozumíš tomu? Dostanu, protože toto u mě není legrace. Toto ne, co ty děláš. A jestli u druhých je, tak to jsou přízemní lidé. To tady chrápeš, takže dříví. A pak tady také úplně dělá scény. Já toho mám tak akorát dvě plné zuby. Vstávat? Vstáváme! Budíček! Budíček, vstávat! Neumíte chrápat, tak se tady bude stávat. Hadice v Praze. Vstávat, vole, vstávat. Kamarádku! To je přehnaná jako prasa.
teče voda. Show, ne? To je mazec. Když už mám být a show a nebude To schrapat. je mazec. Můžu se vyspat, já nevyspí se nikdo. Já beru ohledy na lidi furt, vole, proč bych měla brát ohledy Jo, na lidi. samozřejmě. Mně to nevadí, ty momentálně. Ničeho si neumíte vážit, vy dva, ničeho. Já vážím docela dost. Nebudu si chrápat. Neumíte chrápat, tak se chrápat nebude. S váma není řeč, ale vy prostě nechcete klid. Furt vám se vás asi baví, že se pořád hádáme do spolu pičovina. A co je někde ráno? My jsme vrzali a šeptali jako... Ale vrzání, a to bylo fakt jako naschválo, vržete, skáčete po těmu posteli, dokávat, až někdo jako by, že prostě čekáte, až se někdo ozve, že vás někdo okřikne. Tak nebylo konkrétně dneska. A zrovna Plánu až na zítra. pak všichni řekli, že budíš růža tím klepáním. Jo, tak dobře, Každopádně budila dětská, jsem jde o to, já jo, prostě všichni, spíte to no. své vlastní svědomí, fakt nad tím přemýšlejte, fakt to není fér. Prostě Ale já už vlastně dlouho vůči ostatním všem, co prostě v ložnici chcou spát. Na jednu stranu ti to řeknu tak. Ty prostě provokuješ těma svojima řečma. Davide, Co ale... tím říkáš, oni tě provokují Ale tady v tím. jistých věcech No. nechám člověka spát, Jasný. nechám to, co je v životu důležité, to já neporušuji. Ale pochopíš to Spát takhle? je životně důležitá Necháš mě věc. domluvit? Jo? Necháš mě domluvit? Ty je prostě otravuješ tím, že do nich hraješ přes den. Oni tohle neumí. Co já jsem jim dělala Nebo prostě- dneska nebo včera? Nic, tak třeba předtím. A Můžeš vysíchat? Mu jsem něco dělala? Ne, ale prostě oni, třeba Linda nebo někdo jiný, neumí prostě tak rýpat jak ty, tak prostě otravují tím, že prostě tě nenechají vyspat. No já si myslím, že prostě pokud se chcou mstít, ať se mstí. Ano, Růženě, je to ne pravda. všem, co chcou No, spát. to je právě tak ta- to je jejich kamarádi, to je na tom to ubohý. kamarádi a rozumí Ale si. to je na tom to ubohý prostě, že dělají tohle, víš? To je fakt ubohé, no, co na to říct. Že i ne na svých kamarád, když se chcou spát. Ale díky. No opravdu, ale... Jiný, kdo byl Prosím tě, ty zavří hubu. byla nesmí drží brada a jsem taky slušný, jo? Jo? Jsi Ty jsi byla Zulu a ty. No a co? A ty jsi ještě před chvílí chrápala, jsme tě No slyšeli. a co? No a No a co? No a Odpověď, to je Jo. je odpověď? Jasně. Jo. Když držím hubu, tak odpověď. A ještě chvíli mě provokujte a ještě víc budu řvát. No, tak řvíš, jak řvíš. Jako tohle není provokace. Irene, která vedle nás spala, se nezbudila až potom, co Růžena se zbláznila a Možná zbudila byla celou hodně vilu. unavená a spala tvrdě. No to já teď nerozumím, tak rozbola mě normálně z ní rozbolela hlava z těch hajzlů. Co? Mě normálně z těch hajzlů rozbolela hlava, stačí ti? Fakt, že jo, to Prášky. ti než dospěju, to bude ještě trvat toto. Lepší zůstanou.